Ahoj, dneska ti řeknu, co jsem v podstatě náhodou objevil. My jsme před přibližně 6 měsíci s přáteli připravili běžeckou kuchařku Prostě Jez a přihlásil se nám inzerent, který vyrábí zdravé, přírodní, ručně dělané tyčinky, které jsou ideální pro sport. Nazývá je cvičinka. A já jsem dneska na 18-kilometrovém běhu tuto delikatesku ochutnal a musím říct, že je to úžasné. Nejenom, že to výborně chutná, ale je to přesně to, co potřebuješ na delší běhy. A navíc je to absolutně přírodní a zdravé. Takže cvičinka, doporučuji.